Takže naložili jsme lodičku chlebem a podíváme se, jestli si s tím poradí kačenky. To jsem mi pokrmil. A je jich tam dost. Tak uvidíme, jestli jim ta lodička bude vadit, nebo jestli dojdou na to, že v tom velkém žrádlu. Půjde k ním. Jari, už nekrm. Nekrm je teď, nekrm je teď. Třeba by si všimli v té lodičce toho. Ale jo, do ní. Nevěděl, prošla bez povšimnutí. Teda proplula. Škoda. Tak znovu. Musíme naložit další. Odplula, ne? Odplula, Jari. No jasně, tak asi kde je? Tak zkusíme naložit trošku jinak. Třeba je to trkne. Co? Už je nekrm. Zkusíme další. To už si snad všimnou, ne? Nevšimli. Nevšimli si. Zkusím to naházet k té loďce. Třeba. No, zkusím to naházet k té loďce. No, tady no. Už duchová se tady zasekla. Teď už to krásně odváhlo od břehu, no. No, pojďte. Pojďte. No. Ne, si se zasekne. No, pojď k ní. Pojď k ní, hoďte. Hoďte. Oni jsou slepí. To nevidíte v ní. No, Jeli, až to tady, Stenka, ke břehu, no, tady, ať to plave k té loďce. Právě že ano. Jsem právě nečekal. Taky proplula. Bez povšimnutí. Ježiši. Zkusíme menší. Třeba se menší bát nebudou.
Tak. Teď už je tam vidět ta kůrka. To by mohlo být. Třeba si to všimnou. No, Ten nic. to by mohlo být. No. No, pojďte k tomu. Ty jsou slepí. To chcete. Oni se jí fakt bojí, oni to od ní. No. Škoda, to se nepovedlo. Já Teď by to mohla vidět. Taky jsi tam nevšimla? A, pozor, pozor. Ne. Taky ne. Tak vyšel poslední. Kurva, zase přivedla. Ha, tak to bude teď prdel. Teď už si to všimne i slepé. No. To už je v prdeli. To zlepí, je teďka se vládí. No, to jste došli brzo. Teda. Tak nic, no.